Takže zdravím všechny a vidíte opět do další Subnautiky a přeji krásný večer všem. Jak můžete vidět, máme tady měsíček, no spíš to další planeta, že já předpokládám, že tady tahle planeta je spíš ten měsíc. Samozřejmě na sežádek vám chtěl opět poděkovat za veškerou podporu, co tady u všech dílů. Jsem strašně rád, že i přesto, že to vydávám každý den, tak stále si to tak moc užíváte. Každopádně dneska. O můj bože, okay, dneska nebudeme zkoušet vůbec nic, dneska budeme maximálně zdrát nahoru. O, co? Počkat, ty zase nemáš ložičky. Pojď ke mně, zlato, nemůžeš co? Každopádně dneska se budeme vracet k auře, což je tady dále velká loď a musíme najít všechny poslední zbylý fragmenty na Kyklopsa, na naši gigantickou ponorku. Jestli se nemýlím, tak jsem hodně blízko toho, abych ji celou mohl už postavit. Já teda pevně doufám, že je teda celá. Já mám pocit, že už mě nic nechybí. Tady je to Cyclops, Ingredient Unknown, takže potřebuji jeden z tohohle, dva z tohohle, dva z tohohle. Všechno je to v té lokaci, ve které jsme byli minule, což je Mushroom Forest, kde jsou takové houbičky, anebo samozřejmě ta další zóna, ve které jsem byl. Je to celkem nebezpečná zóna. Oh, už jsem zase zpátky v téhle krásné míromilovné lokaci. Já nevím, jestli moc míru, hej, uhni sakra. My přiznám se, že to není úplně mírumilovná lokace. Ale co se týče těch materiálů, tak jsem se díval, mě až tak moc těch věcí nechybí na toho Kyklopsa. Já potřebuji jenom vloženě ty fragmenty a potom bych měl být v klidu. Budu potřebovat teda hodně, hodně titánia. Ale titanium by neměl být až takový problém. Nejlepší rozeberu nějaký šroty a měl bych být v klidu. Hele, hele, co pak to tady vidím? Já mám pocit, že je to Moonpool! Foj! Nemám rád Moonpool! Ok, z téhle lokace, já bych se neměl držet podél té skály. Já půjdu spíš dál tímhle směrem. Já mám takový pocit, že tam nic nebude. Prý ty fragmenty by měly být všude v téhle lokaci. A obecně těch fragmentů tady bývá víc, než je potřeba, ale tohle mám pocit, že je bohužel zase Moonpool. Tak já jsem se nevzal ani Tima sebou. A tady vůbec nikoho nemám. Ten byl můj takový plišák, lyživý plišák na výpravy. Když nemám ani Tima, tady úplně sám. Mě strašně zajímalo, co je tady tohle. Je to fakt. Wow, ono to normálně hovcuclo, viděli jste to? Každopádně, ale, počkat, já jsem se tady nějak tak jako omylem nevšiml jedné věci. Máme to! Máme první část našeho Kyklopsa! Říká se tomu Kyklops, že jo, říkám to správně. Ale, uhlazený shooter, to taky chceme, to taky chceme. Tohle si všechno budeme brát. Lidi těch materiálů, hele, jde co, moje první říkadlo. Materiálů není co? Nikdy dost! Nikdy není dost materiálů, nikdy není dost zlata, nikdy není dost diamantů. Ani stříbra! Jo, to je skvělá hora, jo. Jakže těch věcí tady bylo tolik. Já jsem rád, že aspoň tyhle modří jadíci jsou mírumilovní. Já vím, že jsem to říkal už minule, ale o můj bože, OK, dobrá, co se teďka stalo. Jo, na mě narazila nějaká malá rybička. Já jsem se úplně lekl. OK, máme první část fragmentu, potřebujeme ještě další tři věci dodělat. Já mám pocit, že nemám. Jo, jsou to tři věci. Ne! Mám už dvě, takže už potřebujeme dvě věci dodělat. Hej, co to bylo za. Wow! OK! Dobrá, to bylo něco velkého, to bylo. O můj bože, že já jsem se tak lekl. Já jsem se brutálně teďka lekl, jsem slyšel nějaký hřev, potom jenom jak do mě narazili. Ok, každopádně mní skříně ponorka, musím se teďka dostat trochu víc nahoru. A musím si spravit moji ponorku, protože jinak zdechnu. Ok, mám pocit, že jsem teďka v bezpečí. Pojďme rychle spravit. Našel Alvina, podívej se, stále nemáš škrtlej lak, to je krása. Každopádně počkat, ještě se podívám, kde musím nabrat Cyklopse, tyhle dvě věci. Tyhle věci vím, že jsou v houbovitý forestu, ještě tyhle věci podívám se. Ok, poslední, co mě chybí. Mimochodem, ten Cyklops, tady toho ze dvou ze tří, je tady tahle a tady tahle část. Já už mám všechno. Mně chybí už poslední dvě části toho motoru, který jsou v téhle lokaci, jestli se teďka nelímím. Píše mě to Mushroom Forest, takže hledáme něco, co vypadá jako motor. Jsem zvědav, jak na to narazím. To jsem opravdu zvědav, jestli to tady někde bude. Já mám takový špatný pocit, že to nenajdu. Kde jinde by to mohlo být? Tady v téhle houbovité zóně to má být. A nebo tady dál, tam přesně v téhle zóně. To jsou jediné dvě zóny, kde se tyhle fragmenty ukazují. Bohužel, nikde jinde nemůžu jít. A opravdu jsem se díval hodně důkladně, jestli to není náhodou ještě někde jinde. Věřím, že já v téhle lokaci nechci být. Těch žralků je tady strašně moc, jsou úplně přemnožení. A ty ještěrky taky všechno. To není reálně zdravý, abych tady byl. Ježíš, už další tady je, vy jste tak hnusní. Jsi tak odporný, že jak ti svítí ty. Ha! Já se taky umím bránit, problikám tě. Vyvolám ti šok, lekneš se a zdrhneš, že? Mě to fakt dělá nepříjemně, tahle celá lokace. Kamo, co to bylo? Co to bylo? Jo, to je furt ta ryba. No, co si myslíš, že se reálně stane? Jako jsi rychlejší než já, no, tak pojď. Pojď, naraž do mě. O, počkat, co? Ty jsi to vzdal? Jo, já jsem zapomněl. Ty nejedeš na elektřinu, co? Ty musíš používat své svaly. Taková primitivní věc, jako že používání svých svalů. Wow, tak jo, tady na 100% něco bude. Tady na 100% bude část toho ne, já nepotřebuji kormidlo, kormidlo už mám, já potřebuji motor. Myslíš, že tohle bude motor? Čeká, se jenom tady podívám, já se bojím teďka vystoupit z mý kukle. Jo, už vidím, proč nechci vystoupit z mý kukle. Tak pojď, kamo, ho. Oh, co? Tebe to ranilo? Mě to vůbec nebolelo. To je zajímavé, že mě to nebolelo. Můžu jít sem? Takhle dovnitř, kdybych tady zalezl. Ne, nemůžu. Kamo, mě furt pronásleduje. Hej, ty jsi tak divnej. Není tady náhodou tohle? Ten motor? Kam on furt do mě jde? Wow, ne, já nechci zkratovat, já nechci zkratovat. Kam on tady mě nic nemá rád v téhle zóně.
Já potřebuju prostě, ou tam je PDAčko. Já vidím, jak to svítí na mě, já tam musím jít. Já se trošku bojím, ale abych vám řekl pravdu, protože oni musí být, proč musíte být v té lokaci zrovna? Nemůžete mít někam jinam, jenom na chvilku. Já tam musím mít lidi. Já vím, že tohle je moje zóna. Vím, že to je můj cíl tady tohle. Já mám pocit, že tam je i dokonce engine part. Takže jdeme rychle. Pojďme to rychle sebrat, pojďme to rychle sebrat. Tady bude blueprint, tady bude něco zácného, že jo? OK, lightweight, není to zajímavý, není to zajímavý vůbec, rychle se drží zpátky. OK, dobrá, málem jsem teďka dostal na prdel, málem. Dobrá, každopádně potřebuji ještě tady tuhle část prozkoumat, protože já nevím, jak přesně vypadá ten motor. Počkat, víte co? Já můžu takhle trochu podvést, já můžu podvádět, já se můžu podívat, dobrá, takhle nevypadá ten motor. Já vím přesně, já tady mám vyloženě fotky, jak vypadá ten motor, jak vypadají ty kusy toho motoru, takže můžu tady prohledat, bez toho bych musel vylízat ven. A měl bych to poznat, je to hodně specifický. Tady tohle to na 100% není. Buď to může být takový kovový kolečko, anebo to má to vyloženě vypadá jako nějaká tryska, jako nějaký motor. Tady tohle to ale není. Ok, tady to předpokládám asi nejspíš nebude, bohužel. To bych rád, aby to tady bylo. Jestli se podívám teda nahoru, jestli tady nejde nějak vkročit do téhle zříceniny, ale myslím si, že ne. Ok, tak jo, tohle je úplně kompletně prázdný. Každopádně půjdeme asi zpátky. Já bych možná ještě trochu projel ten houbovitej biom a potom nejspíš můžeme se ještě podívat tady. Jako tady tahle lokace mě fakt nedělá radost, protože tady mě nic nemá rádo. Jo, tečka, nic mě tady nemá rádo. Já nevím, zda bych to byl měl říct, tady úplně sám. Ok, tady tohle už jsem prozkoumal, to se pamatuju minule. Já potřebuji jenom jeden poslední kus motoru. Já opravdu nejsem až takový náročný člověk. No teda dva kusy motoru potřebuju. Dívejte se mnou, jestli náhodou něco neuvidíte. Tak je tady ticho, jak slyším měl ten můj motor a nic jináčího. Možná jsem trochu rád, že neslyším teďka nic jináčího. Jenom čekám, když na mě vybavne Bob. Bob nesnad na mě nevybavne dneska. Ach jo, musíme zase opravit Bělo Alvina. Bez toho to bohužel nepůjde. Já bez těch fragmentů dneska nikam neodcházím. To vám říkám na rovinu. Já to prostě dostanu. Já se trošičku bojím, že to bude na druhé straně lodi. Já se pamatuju, že minule jsem to tady taky nenašel. Počkat, co je tady tohle. Ale já mám pocit, že mám co potřebuju. Prosím, ať je to ono. Moonpool, fuj, že už jsem to možná i tady viděl jednou. Nechci Moonpool. Oh, fuj, zase ty zvuky hnusný. Hej, co to bylo, co to mě narazilo? Ok, tady tohle je asi Moonpool, že? Tak mi jak fakt chci zjistit, co to mě narazilo. Že ta modrá rybička mě nemá ráda, že tady nic nedělám. Jsem mírumilovný člověk, mírumilovný jedinec. Co je to za řev? What the fuck, to je tak hnusný. O můj bože, někdo se zase za mě namířil. A oh, to je škoda, já ti uplavu. Každopádně já zkusím, jak teďka vidíte, tak já zkusím jít z druhé strany k té lodi, protože tam nejspíš možná budou ty poslední kusy. Já mám pocit, že i ten motor jsem tam minule našel. Já potřebuji opravdu jenom dvě poslední části z toho všeho, co jsem nazbíral, a potom budu mít klid. Potom už sakra, no možná ta budu muset jít častěji. Ta zóna má hodně vzácných věcí. Každopádně tady tohle bych měl z krku a potom už jenom musím teda nabrat ty materiály, což snad taky nebude až tak těžký. A já jsem úplně ve stresu, když tady tohle doraju. V pohodě. Čekat, já si chytnu Tima, počkejte, já si vezmu Tima sebou. OK. Ty mě vždycky psychicky pomáhá. Jdeme. Ježišmarja, nezdrhej ode mě, drž hubu a přijmi svůj osud. Vás je tady tolik. Já chci jenom jednoho z vás. No, to je ono. Ahoj Time, jak se máš? To jsem rád, že budeme lepší kamarádi. Takže mají pojď se mnou týka na adventure. Jokem jednu věc, co já jsem si všiml a co jste mě mám pocit i psali, nebo já jsem to někde narazil na internetu. Když vidím toho Levianta nebo Boba, to je ten velký had, který mě ukradne motorku, tak já mu můžu dát toho pípra, což je ta maličká roztomilá věc, co teďka momentálně mám, aby do mě neútočil, aby do mě nejel. Že prej mu to stačí, aby byl v klidu. Já nevím, co je na tím pravda. Já nevím, jak moc to dobře funguje. Každopádně mám takovou zálohu, to je plán D. Že všechno failne, tak aspoň vím, co můžu vyzkoušet. OK, já nevím, jestli bych tady měl být. Upřímně to vám teďka říkám na rovinu. Jak si myslíte, že to tady bude? Já vím, že to tady bude. OK, dobrá, já vím kalorie, vezmu si kalorie. Ale kalorie není úplně moje priorita. OK, kotě. Oh, co se stalo, že já jsem jenom narazil, pak si klídek. Klídek! Jenom si narazil. Nic jiného se nestalo. Každopádně jdeme do akce. Mě tady tahle zóna fakt dává takový nemilý atmosféry, jo. Takový špatný feel mám z tohohle. Nevím, čím to je, ale vidím fakt hovno. To nejspíš bude až, ono to bude nejspíš z té druhé strany. OK, Bobíku můj, mám tě moc rád, ale mám radši Alvina. OK, dobrá, takže tam nemůžeme jít. On to hodně blokuje z téhle strany. A já samozřejmě mám rád svoji lodičku. Já bych možná z toho, když já nemůžu z toho oddělat ten upgrade, to je blbý. A když z toho teďka oddělám ten upgrade, tak ztratím tu možnost jít hluboko. Já potřebuji teďka jít hluboko. Promiň, musím tě sežrat, pípre. Já tě mám fakt strašně rád, ale já potřebuji žrádlo. Takže běž, jsi volný kamaráde. Běž, protože já ti musím ulovit. Počkat, takhle. A teďka trojku. A pojď sem. Ne, ne, pípre, já se omlouvám, já tě nechci zabíjet. OK, ale musím. Já se ti tak omlouvám. Což jediný způsob, jak já můžu teďka přežít, že tě zabiju. OK, jedna věc, co já jsem si přečetl, že prej je poblíž téhle lodi. Ty engine party, ty kusy toho motoru mají být nejblíž téhle lodi. Takže pojďme se podívat k téhle lodi.
Tady třeba, jo, třeba do téhle části. Tady náhodou nebude něco zajímavého. Wow, dobrá, vedle toho, že tady hrajeme na vibrátora. Něco zajímavé, zopakoval bych to 10 z 10. Tady někde by to mohlo být. Budeme se pojat dovnitř? Myslíte, že tady je něco? O, oh, OK, tam nemůžeme. Máš zajímavě udělaný. Tupé láká se jí sem podívat. Wow. Tady to ale asi nebude, že? Oni tam psali, že to je u té lodi. Ale tohle asi je moc hluboko. Jako baví mě to prozkoumávat, ale předpokládám, že tady asi nic nezískáme. Je tohle úplně mrtvá lokace. Bohužel, tak jo, jdeme zpátky. Mimochodem, kdy dokončí těch 24 hodin? Oni tady furt říkají, že 24 hodin bude velký špatný. Jako kdy těch 20 dní nemáme tady ani odpočet. Předpokládám, že to bude brzo, ale byl bych rád za nějaký odpočet nebo něco takového. Protože tady ten hnusná hudba zase. Mě to zase píše, že nemám dost tekutin. Wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 ne, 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 jestli mě sebereš, tak já, oh, já mám takový štěstí, o oh, můj bože, ježišmarja, já si ani neuvědomuji, jak moc mám štěstí, o, oh, přímo tady mě to teďka trefilo, mám štěstí, nebo to ještě skončilo to, nebo ne, já mám pocit, že to neskončilo, on jde furt po mně. On nebude po mně, kam já už tam nebudu líst, já ti to slibuju, to je fakt hnusná lokace, mě se nelíbí, nech mě na pokoji, o, oh! O můj bože, já jsem pak vyskočil. What the fuck, co je tady tohle? What? To je nějaký lifepod? Zobrácený vzhůru. Cože, co to je? OK, mají tady medkit. Zajímavé. Mají ty PDAčko. A mají tady, ou, oh, opatrně. Creature decoy. Aha, jo, takhle. To je dobrý, já vím, na co to je. To je v případě, že kdybych měl problémy třeba tady s panem Bobem, tak to můžu po ním hodit, ono to bude vytvářet asi nějaký zvuky. By to odlákalo tu velkou rybičku. Lidi, ale já ještě tady nejsem skončen, já jsem tady nejsem ještě hotový, já musím jít zpátky, já fakt nerad chodím zpátky. No víte co, já teďka nebudu nikam spěchat, co je vůbec tady. To je další cyklops fragment, to je skvělé, já bohužel už to nepotřebuji, já potřebuji engine party. Já se měl, až se podíváme na záznam, tak na 100% jsem někde zahlídnul ten motor, ale nevšiml jsem si ho. A kvůli tomu teďka se tady půl hodiny trápím, protože nevím, jak to vypadá. Skoro už nevím ani zaparkovat do svých vlastních fáze. Konečně, dejte mi moje podělané veganské bobule. Ježíš, já mám takový hlad. O, dejte mi všechny bobule. Já se klidně přežeru bobulema. Mně to vůbec ničemu nevadí. Není mi ani trochu blbě, že se přežeru bobulema. Každopádně asi předělám všechny ty věci, co jsem našel, všechny ty šroty. Myslím si, že je na čase, aby jsem se šel podělat asi někam jinam. Já vím, že těch lokací je tady fakt hodně. Můžu je rovnou udělat i nějaké ingoty, protože jich budu potřebovat sakra hodně na toho mého milovaného kyklopsa. Mně to tady bude ještě možná trochu trvat. Každopádně, kde jsem skončil? Jo, tady dáme úplně všechno, co nepotřebuju teďka, což je všechno tohle. Tak, podíváme se trochu nějakým jiným směrem tentokrát. Mě opravdu toho tolik nechybí, já potřebuji už jenom dva poslední kusy. Mám úplně všechno. Hele, tady tahle zóna, nebo vím, že v téhle zóně by teoreticky taky mohly být ty fragmenty. Já to nechci úplně na 100% říkat, ale vím, že tady by někde, okolo těchto jako kdyby létajících věcí, měly taky někde něco ukazovat. Je tady další houbovitý biom, tentokrát mám pocit, že jsem úplně zase někde jinde. Se podíváme ještě do tohohle houbovitýho biomu, jestli tady na, oh, co je tady tohle? O, oh, to je nějaký shooter. Už jsem si myslel, že to je kus motoru. Jo, hledej, Baxi, hledej. Co je tady tohle? Modification station, to já úplně nepotřebuju. Je zajímavý, kolik věcí najdu, kterých jsem předtím fakt hledal brutálně dlouho. A těch fragmentů je tady fakt strašně moc. Takhle je důležité umět hledat. OK, tohle je další, jako můžu to sebrat, budu z toho teoreticky nějaký titánia. Ale jak říkám, já to úplně teďka nepotřebuju, tohle už jsem našel. Oh, OK, dobrá, každopádně tady vidím nějakou novou lokaci. Jdeme asi do nějakých sakra velkých hlubin, předpokládám. Wow, těch rybiček je tady hodně. Ježíš, OK, ne, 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 o, prosím tě, nech mě na pokoji. Já tě budu milovat až do konce života. Ty ani nevíš, co všechno. Teda, co? Zapomeňme, že jsme měli tady tohle diskuzi. Dobrá, vy zapomenete, že jsem to říkal a já zapomenu, že jsem tady byl. V životě neřekl, že to bude až tak těžký najít podělaný kusy pro kyklopsa. Já vím, že se spovnuje v téhle lokaci, že se tady spovnuje i ten Leviatan, že mám aspoň takové potvrzení, že tady někde bude. Už ale jednu, oh, tam je další, kámo, kolik jich tady je. Každopádně počkejte, jednu věc, já vím, že když vezmu si pípra, od sem pro boha, jsem ty parchante jeden, kde je vůbec? Když vezmu pípra, oni mají rádi prý pípry. Já se vezmu zase tady do zásoby, kdyby náhodou jsem tady byl v nebezpečí, bych byl připravený, ale myslím si, že se nic nestane. Měl bych být úplně v pohodě. Ty vole. OK, dobrá, tak kamarád mě asi nemá tady očividně úplně rád. Takže já jsem tady ještě neskončil, vy jste si mysleli, že já se vzdám. Ne, já pojedu přes mrtvoly, nebudu mít svůj engine part, tak tady ma neodcházím. Takže jsme se správně pochopili tady rybičky. Tady tahle věc bude moje. Oh, OK, dobrá, já vím, já vím. No já vím, nedělá ti to. Oh, můj bože, kolik jich po mně jde. What? Wow, tady tahle hloubka, to si děláte srandu.
Proč to pokračuje furt dál? Lidi, já jsem 350 metrů hluboko. Nevím, jestli jsem vám to teďka řekl dostatečně jako výrazně. 400 metrů hluboko! 400 podělaných metrů. To je hodně hluboko. Měl bych se dát bacha na ty gejzíry, co tady jsou. Vím, že to teďka moc akčně nekomentuju, protože já jsem fakt brutálně zasoustředil. Kamo, těch ryb tady. Ale tak tohle už ani není vtipný. To už ani není vtipný, protože vás tady tolik. Se ještě podívám, já vím, že těch ryb je tady fakt strašně moc, co mě chce zabít, ale já se sadím, že tady někde. Engine part. Lidi, počkat, já se zkontroluji, jestli fakt jako to má cenu pro to jít. Jo, to je ono. Lidi, to je ono. OK, dobrá, tak jo, teďka můj úkol je zjistit, jak se tam dostanu bez toho, abych zemřel. Dobrá, pšt, pšt. Jdeme na to. Jdeme na to, jdeme na to. Rychle. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď mi, pojď mi, pojď, pojď. Oh, mám to. Ještě jeden. Ještě jeden poslední. Já jsem vám říkal, že to nevzdám. Já budu silný. Já jsem silná samostatná žena, která to nikdy nevzdá v životě. Nikdy, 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 nikdy. Dobrá, poslední lidi, poslední kus podělaného engineu a já budu mít úplně ales. Já budu mít fertik. Budu hotovej. Já? To byl úplně neviditelný, jak jsem si toho měl sakra všimnout. Je to hodně frustruje, jak to jako fakt jde blbě vidět. No to úplně splývá s terénem ty věci. Takže mi budete říkat, ano, pak si to bylo úplně jasný, měl vidět. Tuhle hru nehrajete. Tady nemusíte s tím stresovat, já musím. Wow. Tak tohle vypadá krásně. Tato hra je šílená. Tohle je opravdu jedna z věcí, co mě přesvědčuje, že tohle je jedna z nejkrásnějších her za poslední dobu. Sakra, podívejte na to. Já bych se tam strašně rád ukázal. Ale bohužel to ještě není moje priorita teďka. Já fakt musím zůstat u toho našeho úkolu. Teď já si myslím, že i ta poslední část bude tady. Já zkusím zaparkovat loď venku a zkusím jít dovnitř do té lodi. Okay, nechám je, ach, já potřebuji se dostat do těchhle dveří přesně. To je blbý, že jich tady fakt tolik těch žralků, já nemám proti nim žádnou obranu. No jo, kousněte si do mě, rypněte si do mě, že, to vám dělá radost. Ok, dobrá, půjdeme dovnitř teďka. O ne, ahoj žralučku, já to musím tady obejít, pojďme se podívat sem. Oh yes, jsem vevnitř. Dobrá, otevíráme, tak schválně, bu. Jumpscare? Ne, dělám si srandu, tady nejsou jumpscary. Wow, ok, dobrá, moc toho tady zajímavého není. A jdeme zkoumat, já vůbec nevím. Tady je nějaká plant, já vůbec, co to vůbec je? Když to já nechci, já potřebuji engine party, dejte mi moje engine party a já budu happy. A já budu floodlight, to už mám pocit, že mám aj. Nemám, okej, okay, tak už to mám teďka. O lidi, tohle ale není úplně to, co já jsem potřeboval do svého života. Co tady tohle vůbec? Já potřebuji motor. Ok, vůbec nic tady nebylo. Takže tohle vůbec nestálo za to. To tady ještě druhý dveře, který můžu otevřít. Já přečím, jestli tam vůbec mám jít, anebo ne. Kdy moje otázka je, co kdyby tam fakt bylo něco zajímavého. Ok, jdeme na to. Bu. Otevřeli jsme to, to je dobré, to je dobrá zpráva, to je dobrý start. To je dobrý začátek. Co je tady tohle? Jo, to potřebujeme taky. To je na toho velkého robota, který potom můžeme ovládat. To je skvělé, že jsme to našli. To jsem aj celkem rád, ale jako nebyla to úplně teďka věc, kterou já jsem hledal, ale beru to. Samozřejmě překvapivě. Svin, what? Oh, tady tohle musíme rozřezat. Stíháme to vůbec? Ježišmarja, já nemám ten laser cutter nastavený. Dělej. Řeš. 70, OK, hodně rychle mě plyne teďka kyslík pryč, já se to přiznám. Překvapivě, ono je trochu rychlejší, protože jsem strašně hluboko. Bych musel jít na refill, já nevím, jestli vůbec ten refill mám teďka. Musíme to všechno teďka zvládnout, musíme to hold všechno zvládnout teďka naraz. Protože jinak, já to nevím, jak jinak to stihnu. Ok, každopádně tady ještě něco, co můžu oskenovat, musím fakt se rychle dívat, není. Dobrá, s dovolením. Wow, data terminal. Ok, velice zajímavé, nepotřebuji úplně teďka. Ježiši, dělej. Jo, 30 vteřin, dobrá, nemáme úplně 30 vteřin, máme trochu méně než 30 vteřin. Ok, co je tady ještě dál, je tady. Wow, tohle taky potřebujeme. Ty lidi, já vím, co je tohle za lokaci. Tuhle lokaci mi potřebujeme taky. Ale tohle až ta... OK. Tak jo, ale jsme teďka hodně špatně na tom. Jsme hodně špatně. Nadechneme se. Tak. OK, půjdeme zpátky. OK, tady tohle... Já mám pocit, že už mám ten bronzu celý. Mám nebo ne? Já to stále tady ještě proskoumám. Jeden z 20? Počkejte, si děláte ze mě prdel, ne? Jeden z 20. What? Hej, vy chcete, abych se jako fakt brutálně teďka naštval? Já bych byl rád, bych ještě našel nějaký zříceniny, bylo by to fakt fajn. Ok lidi, mám takový návrh. Jenom pro jistotu si oddělám ten upgrade, který mám, protože ten upgrade by mě teďka upřímně bolel víc, než by mě bolelo ztráta týhle ponorky. Takže si ho oddělám z ponorky s tím, že budu mít jenom 200 metrů, ale já víc nepotřebuju. Mě těch 200 metrů upřímně bude stačit na tenhle průzkum. Jenže někteří říkáte, že tohle je blbost, ale nebojte, tohle mám celé pod kontrolou. Tak, jo, tady tohle si schováme, aby jsme to nestratili a... Víte, co ještě udělám? Musím si chipsy, protože můžu. Krása, jamka, 10 z 10, miluju chipsy. Ohaha, jde to na mě poznat, že miluju chipsy, velice vtipné. Tak pojď, Bobe, jsem na tebe ready. Alvin se tě nebojí, ani se tě nebojím já, možná trochu. Jsou poslední podělanou část a já musím jít zprava a potom pěkně hluboko až úplně na spodek. A z tamtý strany bude na 100% ten engine part, já to vím, já to cítím úplně všude. Ok, chtěl bych? Ne. Ne, já jsem ani sem nepřišel!
Já jsem nic neudělal! Proč? Lidi, já doslova přijdu na 5 podělaných vteřin do jeho zóny, jo. Ani mu nic neudělám. On je hned na mě ready, on hned na mě vystartuje. Ježiš, drž hubu, mě nezajímáš teďka. To je jedno. Okej, tak jo. Potřebuju své bobule, abych se zlepšil náladu. Tyme, já jsem tě neměl nabindovaný, já jsem tě chtěl hodit. Ale on už asi nejspíš chtěl vyhovat, ale nechtěl nic začího. Tyme, Ivarka, tady balej. OK, kažmaně, já si tady dám pauzu od týhle hry, protože už to hraju přes hodinu a už začíná to trochu líp zvláhlavu. Kiklub se samozřejmě doděláme příští epizodu, tímhle bych vám chtěl moc poděkovat, že jste se dívali, jestli se vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli opět vidět další epizodu, takže lajkujte, nezapomeňte dát odběr, ale tohle do mě oficiálně šetře, že ještě jednou díky. A budu se opět na vás těšit, že vydáte, zatím čau.